zase tak jako moc nešlo. Jako prostě děje se to. A to tak fakt jako konkretizovaný, že ať už to bylo jako tím problém. No, a jako mě to jako docela stalo, že takhle vyhrotil. Ty věci jako dělá tak, že to tak třeba působí na ně. Jo, prostě... Tohle video jsem natočil z jednoduchého důvodu, abych klidně jenom jednomu z vás dodal motivaci k tomu něco dělat, protože sám osobně jsem s tím měl problém, konkrétně s jednou věcí. Abych vám ještě vysvětlil tu myšlenku, co je vlastně náplň celého tady toho videa, tak jsem se musel vrátit do Prahy pro tuhle knížku Konec prokrastinace od Petra Ludvika, když tak doporučuji. A on tam zmiňuje jednu věc, která mi právě utkvěla v hlavě a podle který se snažím nějakým způsobem řídit. Ta knížka je doplněna takovýma hezkýma obrázkama a on právě tady tu myšlenku přirovnal ke slonu. Tohle je ten slon, o kterém jsem mluvil. A ten slon představuje něco, co vlastně my chceme. Ať už je to to, že chceme mít větší svaly, nebo se jenom dobře cítit, anebo prostě jen tak zdravě cvičit, aby jsme se necítili úplně jako prasata, tak ten slon je to, co tady to všechno představuje. A čím většího toho slona máme, tím se právě blbě ovládá, tím ho nedokážeme právě ovládat, protože je na nás strašně moc velký. A on tam právě radí to, abyste začali od malinkých krůčků. A tohle je ten druhý obrázek, co se týká toho opakování, protože nesmíte si toho slona udělat moc velkýho, tudíž začít třeba s 20-30 opakováním a každý týden prostě přidávat. Něco, aby vás to úplně neodrazovalo od toho začít cvičit. Pro mě to je těch 80 kliků. Rozdělím si to dvakrát po 40, proložím to břichem a takhle začnu svůj první týden. Uvidím, jak se budu cítit, pokud se budu cítit dobře, tak nabalím na další týden třeba dalších 20 kliků plus nějaký břicho. Potom to může být posilovna a už třeba nějaký závaží a Bůh ví, co ještě. Takže tohle je myšlenka celého tadyto videa, tohle je super knížka, když tak doporučuji, a zpátky k videu. Vzhledem k tomu, že teď máme nějakýho šestýho, což není zrovna prvního, ale od toho už jsem se taky odprostil, že se nemusí začínat všechno na nový rok, že se nemusí čekat na pondělí. Prostě začnu teď šestýho a pokusím se 30 dní dělat jednoduchý cviky, který nezaberou vůbec žádný čas, troufnu si říct. A v kombinaci s dobrou stravou, kterou jsem teď v poslední době neměl úplně nejlepší a nebyl jsem s ní úplně spokojený, tak si myslím, že za těch 30 dní by ten výsledek mohl stát za to. První týden začnu s 80 kliky, který udělám vlastně i hned po probuzení. A k tomu přidám tohle 8-minutové cvičení ABS, protože tady to video jsem podle ní cvičil třeba takový 2 roky nazpátek. A líbí se mi na tom to, že to je jednak náročný, jednak to má jenom 8 minut, takže pokud se vymlouváte, že nemáte čas, tak kecáte. A hlavně ze začátku je to mega náročný, ale postupem času, jak to děláte víc a víc, tak na tom jde hezky vidět ten progres, že tady u toho cviku, když jste předtím chcípali, tak teď už ho zvládnete úplně v klidu. Lidi, a jak já na to koukám, tak mám fakt jeden takový šílený, on to zase tak šílený nápad není, ale protože ty kliky mi docela jdou a cítím se dobře, tak bych k tomu přidal i ty přítahy, tyjo, protože my jsme s kamarádem přednedávno, už je to takový rok asi nazpátek, tak jsme pravidelně vždycky před tréninkem dělali přítahy a dělali jsme jako pyramidu. Začali jsme právě od 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. U toho jsme střídali úchopy a potom jsme se dostali na 10 a jako je fajn cvičit se svým tělem a přítah si myslím, že je jeden z těch základních cviků, že by se měl aspoň každý 5x přitáhnout. Jdu do toho lidi, jdu do toho, začneme opět. Nechci si na sebe nabalit moc velké množství, takže začneme od 6 a každý týden, uvidíme jak mi to půjde, tak budu přidávat jeden přítah navíc, což znamená, že pojedeme od 6, potom od 7 a dotáhneme to snad na 10.
zas něco vymyslel, ty vole. I když se vám nebudou líp, i když vás budou štvát, i když budete propadat různým pocitům, které máme všichni. Pocitu osamocení, nejistoty a smutku, když nemůžete žít svůj život tak, jak jste zvyklí. Proto jasně říkám, že bude-li to situace umožňovat, budeme opatření, která nebudou nutná, okamžitě uvolňovat. Zatímco uvolňování všech opatření bude záviset na parametrech vývoje epidemie, jako je například reprodukční číslo. No, abych se přiznal, tak situace mi vůbec nevyhovuje, protože po včerejším lockdownu, jak to nazvali, tak máme opět zavřený posilovny, což je docela pro mě problém, protože jsem začal k tomu nabalovat ty přítahy, plus jsem tam nějaký lehčí cvičení se závažím, něco jenom abych se cítil dobře a trošku to změnil. A jsem nucený tedy, protože je všechno zavřený, tak už si to nemůžu odcvičit doma, takže jsem nucený chodit na takovýhle venkovní hřišťátka. Což by nebyl úplně problém, kdybych to neměl daleko a hlavně kdyby mi vycházelo počasí, což teď jako úplně taky zrovna nevychází. Jinak cvičení vlastně si jdu to samý, jdu břicho, to už jsem trošku obměnil, nebo už zkouším i jiný cviky, protože to video mi nepřijde už zrovna úplně těžký, takže chci si to udělat zase trošku zábavnější, takže jsem to trošku obměnil. Jinak kliky zůstávají, tam střídám úchopy, přítahy, tam taky střídám úchopy, tady jsou ještě takový bradla, na kterých se zvedáte, což takže to sem tam jakoby přidám. Ne úplně nějak jako velký množství, ale taky si to tam dám, protože mě to docela baví. A ještě mě napadla jedna věc, protože když byl minulý lockdown, tak jsem dělal takový video na cvičení a byl jsem překvapený, kolik lidí se do toho se mnou zapojilo. Tak mě napadlo udělat teď něco obdobného, a to je to, že byste šli do toho se mnou. Zkusím postnout na Instagram něco ve stylu, že budu dělat 100 kliků, 100 břicha a jestli do toho půjdete se mnou, 30-denní challenge. A jsem zvědavý, kdo se k tomu rozhoupe, takže pokud jste to cvičili, tak dobře vy. Vzhledem k okolnostem, které prostě v Česku jsou, jsem se rozhodl udělat další experiment a rozhodl jsem se do toho zapojit i vás. Chtěl bych po dobu 30 dní dělat jednoduché cviky 100 kliků, 100 sklapovaček, nebo chcete-li břicha. A udělat je i hned ráno po probuzení a jeden den v týdnu si můžete dát odpočinek. No a ještě si myslím, že by asi nebylo úplně od věci vám ukázat, co nějakým způsobem nějak tak jím, protože v kombinaci s tím cvičením si myslím, že to potom může mít až ten tížený jakoby nějaký efekt, protože strava si myslím, že je hodně důležitá, zvlášť pokud chcete mít nějaký sixpack nebo něco podobného, protože ten se říká, že se dělá ne cvičením, ale v kuchyni, u plotny, takže já bych začal asi tou snídaní. Mám tady před sebou, dělám si teď momentálně vločky, do toho si naliju nějaký sojový mlíko, dám k tomu kousek kaka, do toho hodím banán, jo, hodil jsem ho tam jakože fakt hodil, omlouvám se, nejsem žádný Instagram, něco, že tady budu krájet a takhle, jo, sorry. Ale já si to stejně potom takhle rozmašíruju, takže ono to potom vypadá stejně. A ještě si tam přidám arašídový máslo, což mám strašně... který mám strašně rád a doma nemám jenom jedno, protože ho využívám, snažím se moc nejíst sladký, takže když mě honí chuť na sladký nebo něco podobného, tak si dám lžičku tady toho arašídového másla, teď konkrétně je to s bílou čokoládou. Další moje jídlo je asi, měl bych určitě zmínit po tréninku, že si dám protein, ale potom je to oběd i hned. A k tomu mám nejčastěji těstoviny, protože jsou rychle udělaný a mega moc mi chutnají, jim teda bezlepkový, ale k tomu se když tak možná ještě nějak lehce vrátím, ale tentokrát jsem měl těstoviny vlastně s cuketou a tempehem, tempeh, který mi docela dost chutnal, když ho opražíte na panvici, tak je to potom libový, plus jsem do toho hodil sýr, takže za nějakých 20 minut hotový a můžete se i hned najíst. To se pohybujeme v čase někdy kolem té 1-2 hodiny, něco takového, prostě když přijete z tréninku. Potom je to svačinka, která je většinou tak v 5-6, což jsou vždycky právě dvě vajíčka, plus nějaká zelenina, plus nějaký pečivo, když mám zrovna velký hlad. A k večeři potom, to už mám trošku víc času,
takže si s tím mnohem víc vyhraju k večeři. Teď myslím, že jsem si s tím úplně nevyhrál, protože lidi úplně chápu všechny kuchaře Masterchefu, protože jsem si vyhradil tady na to vaření, abych vám ukázal všechny ty recepty hodinu a půl. Nestihl jsem to. A už mi nechybí nic. Rychle ven! Ale. Udělal jsem klasický, si udělám v rýžovaru prostě jasmínovou rýži, kterou si dám, ať už je to třeba s tuňákem nebo s kukuřicí, což je asi úplně to nejrychlejší a nejjednodušší, co tady můžu jakoby v kuchyni splašit. A nebo třeba si k tomu udělám nějaký maso, dám třeba do trouby, si dám opíct nějaký kuře nebo něco podobného. K tomu si dám většinou i zeleninu, ale bohužel teď ji moje lednička nenabídla. Nebo si třeba udělám americký brambory, k tomu si dám nějaký steak, nějakou krkovičku, to mám rád, takže něco podobného, snažím se to držet prostě v jednoduchosti a aby tam byla nějaká rychlost, protože nechci úplně u té plotny stát hodinu, protože říkám, teď jsem to zažil a není to moc hezký, tyjo. Jako cítil jsem se, že bych někdy mohl jít do Masterchefa, teď už si to nemyslím. Snažím se fakt jako vyhýbat sladkýmu, i když prostě občas mi to nedá. Snažím se pít vesměs jenom vodu, což říkám, taky úplně nevyjde, ale mluvím jako o nějakých za týden, dejme tomu třeba jednou, že si někde dám plechovku koli nebo něco podobného, že si tamhle dám sušenku, určitě v nějakou jakoby vhodnou dobu, nebudu se tím cpát, nevím, po zápase nebo něco takového, ale nedělá mi fakt jako problém, když si dám někde něco v malém množství a o to jde. Ono neexistuje špatné jídlo, se říká, existuje jenom špatné množství a něco na tom opravdu bude. Takže pokud přijede prostě zrovna brácha a jdeme do KFCčka a vím, že je prostě zase všechno zavřený, nehraju se nám zápasy a všechno, tak jednou za ten týden prostě nevidím důvod, proč si nedat to KFCčko. Jo, teď to bylo zrovna KFCčko, protože na to měl brácha chuť, tak jsme tam zašli. A bylo to super prostě, užil jsem si to, vychutnal jsem si to a teď můžu je zase normálně prostě, můžu se normálně stravovat a máte takový ten balans mezi tím jídlem a mezi i nějakou takovou tou psychickou stránkou, prostě, že se to vybalancovalo, že jste se tím jakoby uvolnili a nejste pořád v takovým tom stresu, jakože teď jsem snědl tyčinku a teď jsem snědl tohle a tak dále. Takže myslím si, že tohle je taky důležitý, což jsem v minulosti docela dost hodně podceňoval a je fakt dobrý mezi tím najít balanc. To je famózní. Šest minut, 23 vteřin. Celá ta myšlenka vlastně tady toho videa měla být přesně takováhle, taková ta message, že je důležité prostě začít i klidně s málem. 100 kliků a 100 břicha jsem se dopracoval k tomu, že to udělám za 6 minut a 23 vteřin. S klasickýma pauzama a takhle by to stačilo úplně v klidu, byste to dali do 10 minut. A já jsem přesně tady s tím časem jsem pracoval na začátku, takže vy když teď začnete, tak vám třeba těch 10 minut bude trvat udělat 60 kliků a 60 břicha. Ale postupem, jak to budete se nabalovat a takhle, budete se prostě cítit líp, dáte k tomu samozřejmě nějakou třeba tu stravu a takhle a ten výsledek prostě na konci může být prostě větší, než jste si mysleli. Na začátku vám může přijít, že udělat 60 kliků je k ničemu, 60 kliků je málo, to vám přece vůbec nepomůže. Ale ono je důležité prostě začít. Začít s málem, aby vás to prostě, abyste se toho nebáli, jak jsme si říkali na začátku s tím slonem, abyste se toho prostě nebáli a abyste si to chtěli udělat prostě pro sebe, protože je to jenom 60 kliků. To nikomu nic neudělá. Přidáte k tomu břicho, do 10 minut máte hotovo. 10 minut si najde každej. Ale jak potom budete pracovat, budete silnější a všechno, zvládnete to dělat rychleji a dostanete se prostě na čas 6:23. Já jsem se za ty 4 týdny, za těch 30 dnů, tak jsem se dostal na 140 kliků denně,
plus to 8-minutový břicho. Jsem to potom střídal i s nějakým jiným, prostě aby mě to bavilo, ale vesměs prostě minimum bylo těch 100 opakování. Přidal jsem k tomu přítahy, dělám přítahy už od 10, pyramidu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a cítím se prostě dobře, jsou to cvičení s vlastním tělem. Rád bych tam zařadil zase tu posilovnu, ale prostě bohužel doba je taková, jaká je, ale prostě nějaký ten základ mám a myslím si, že teď prostě k tomu můžu nabalovat posilovnu a tady ty věci. Stravu jsem nějakým stylem upravil, že teď těch 30 dní jsem fakt jel striktně, že jsem si úplně moc jako nedovolil něco jako úplně pokazit. Říkám, když byla výjimečná situace, když přijel brácha, jsem tam nějaká jako sladkost po jídle, ale nic nějak jako zázračného. Takže si myslím, že i vesměs tohle jsem dodržel a myslím si, že ten výsledek za těch 30 dnů byl opravdu vidět. Takže vy, kdo jste začali se mnou tu challenge, tak doufám, že to cítíte fantasticky. Byly na to neskuteční ohlasy, že v tom hodláte pokračovat, že už je to vaše rutina a podobně. A tady přesně o to jde. 21 dnů trvá na to, abyste si na to zvykli. Po 90 dnech už je to váš životní styl a myslím si, že takovýhle životní styl, ať už jste sportovec nebo prostě člověk, co pracuje jenom v kanceláři a podobně, tak si myslím, že kliky a takovýhle podobný cvičení s vlastním tělem je prostě jako jeden základ, abyste se cítili dobře a abyste aspoň něco pro to svoje tělo uplatnili nebo udělali. A ještě bych chtěl říct jednu věc, že pokud třeba nejste sportovec ještě a podobně, tak tady ta vlastně tady ta myšlenka, tady ty pravidla jdou nabalit na cokoliv, na jazyk, na práci, na cokoliv. Prostě já se teď nějakým způsobem chci zase učit prostě nějaký nový jazyk a chtěl bych to na to nabalit, že dejme tomu každý den se naučím jenom 10 slovíček. Druhý den k tomu přidám dalších 10 slovíček. A takhle se to bude postupně nabalovat a ze začátku se mi opět zdá, že 10 slovíček je k ničemu, ale prostě když to budete dělat fakt těch 30 dní, tak ten výsledek potom může být opravdu velký. Jinak pokud se divíte, proč jsem zrovna jenom v trenkách a v tričku, tak je to z toho důvodu, že nejlepší regenerace je studená voda. A o tý jsme tady dneska moc nemluvili, ale to si třeba necháme na jindy.